Jsme tady, protože je to speciální moment, myslím, historický moment. Jsme francouzští studenti a přemýšlíme nad Brexitem. Jsou to lidé pro i proti Brexitu dneska v noci? My si myslíme, že suverenita je něco základního. Můžeme říct, že to je svoboda? A pro nás je to velmi symbolické, protože pokud znáte Charlesa de Gaulle, on sem přišel během druhé světové války. A to je ta věc, že jsme suverénní. Pro nás je to jako něco jako vzpomínka. No a proto tu jsme, aby jsme oslavili tenhle ten historický moment. Pro nás je ta čest být tady. Pro svobodu a pro Spojené království. Rádi bychom něco takového udělali do budoucna pro Francii. Ať je Francie. Ať je Velká Británie. No a pokud sbíráte třeba nějaké jiné opačné názory, tak my jsme dělali takovou malou studii, nebyla profesionální, ale protože my jsme studenti, se nám vyšlo, že je to nejlepší, že nejlepší věc pro demokracii. Chtěli bychom být svobodní. A Británie bude zase skvělá a velká. Thank you very much. A co si myslíte o prezidentu Macronovi například, co třeba žluté vesty a tak? Jo, něco o něm. Tak jo, je dobrý prezident pro vás? No. Ne. Jeho politika. On má určitě zájmy, on je federalista. No ale federalista, my chceme spolupráci. Takže dneska třeba problém s Itálií, nebo Německem, nebo Spojeným královstvím. A my jsme sami. On je pro federalismus, ale on je sám. Chápete? A myslím si, že my můžeme mít spolupráci mezi národy. My jsme volili pro totální federalistickou penzi v Unii, která je ale založená na platu, ne na demokracii. Proto jsme proti. A Macron? A on tyhle věci řeší federalisticky. On tyhle věci řeší jako federalista, ale není to demokratický federalismus. To je problém, co s ním máme, a proto my nenávidíme Macrona. Co si myslíte, že se stane po Brexitu? Teďko. S Británií i s Evropskou unií. Nevidím žádný problém. Budeme dělat obchodní dohody a myslím, že evropští občané z Evropské unie budou moc normálně na pas přicestovat do Británie. Bude to stejný, jako když jdete třeba do Afriky nebo do Asie, prostě máte pas a půjdete. Já si myslím, že ten problém není takový, jak se o něm spekuluje. Třeba včera, anebo vlastně několik dnů zpátky, tak Světová obchodní organizace řekla, že tady není nebude žádný problém, že Brexit není žádnou katastrofou nebo absolutně špatnou. A libra bude měl být poškozený, bude tady prostě jenom rozdíl. A Evropská unie, to je otázka. A teďka by se měla zvýšit minimální mzda, ale jde jen o minimální mzdu, což je hrozné, protože banky a finanční zájmy ničí demokracii. A proto dneska tady jsme, abychom to prohlásili. Destroying democracy, and that's what we want to denounce tonight, and that's perhaps another reason why we are here. A myslíte si, že je možné, aby se Evropská unie změnila, nebo to není možné? Ne, to není možné. Ne, to není možné. My zůstaneme dole, protože my potřebujeme extra majoritu, abychom mohli změnit dohody, a to je nemožné. Víte, Evropská unie organizuje finanční dumping, tedy reguluje ceny služby trh, ten organizuje finanční dumping přesně v zemích Holandsku, na Maltě a Luxemburku, a to je vlastně součást politické ekonomiky, která vlastně ničí celkovou ekonomiku. My máme vlastně v Evropské unii stejnou měnu, ale pro různé země různou fiskální politiku. A to
není federalismus. A tahle organizace ničí celý tenhle ten federalismus. Takže je to spíš taková napůl federace, napůl unie a je to ta nejhorší věc pro evropské země, protože to vytváří konkurenci uvnitř unie a konkurence v Evropské unii netvoří pak unii.